Uh, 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 vážení hejtříčci, vítejte u dalšího videjíčíčka. Ladislav Sinaj a jeho zvracené zprávy je kauza, která se nám tady vyloupla a já se k tomu tak nějak vyjádřím, abych nezůstal na ocet. Uh, tahle kauza má pro nás několik rovin a já bych ty roviny chtěl od sebe nějak že důsledně oddělovat. Pro ty, kteří nevíte, co se stalo, tak vám to nebudu vysvětlovat detailně, víceméně počítám s tím, že už víte o co jde, takže to tady popíšu jenom stručně, pokud nemáte potřebné informace, tak si je doplňte posléze. Ladislav Sina je známý podcaster, sám ho sleduju, ne moc, ale občas. A teď se nám tady objevila na něj taková věc, jakože psal perverzní zprávy holkám, zneužívá je při tom, že je slavnej. A největší problém toho, za mě osobně jediný problém toho je, že tyto zprávy psal nezletilým holkám v některých případech údajně. Holkám pod 15 let, figuruje v tom věk třeba 13, ale nejenom 13, ale i 15, 16 a takhle. Ladislavovi Sinajovi je 30 let, no a teď se to řeší, jakože tak, že to je ta věc. No, takže, no tyhle to je zase téma. Hey, kde jsou ty časy, kde se řešilo Kajumiho poflusaný auto? Do prdele, to se na tom internetu prostě nebude dít nic, co není sexuálně uchylný. ve asi ne. No, dobrý. Takže, teď to téma. Takže první ta rovina, kterou bych si chtěl odbít a říct tady to, co vám řeknou všichni. No, prostě nepište holkám pod 15 let prasárny. Tu snad všichni víme, nebo to nevíme. Nedělejte to, protože z toho kouká průser, že jo? Proč? Protože zákon na to má nějaký názor a nehledě na zákon i jako lidská morálka na to má tak nějak nějaký názor. To je jasný, je to sexuální obtěžování dětí nebo sexuální zneužívání dětí, mravní ohrožování výchovy mládeže a podobně. To je vše zákonem zakázáno. Ladislav Sinaj vydal ohledně toho prohlášení, že odmítá, že by věděl, že ty holky byly nezletilé a v době, kdy připravuju tohleto video, tak nevíme, jestli je to pravda, takže se tím nemá cenu zabývat. No, takže k tomuhle chci říct, jako každý normální člověk to odsoudí, prostě Každý, kdo prostě to nemá v hlavě úplně zpřeházený, tak řekne ty vole, to je pedofilie, respektive prostě to není v pořádku, OK, já to říkám, taky není to v pořádku, jo? Aby se zase nějaký hater neposral, ale já chci se na to podívat v ohledu těch jiných rovin. Protože to všechno v ostatní, co vám já tady neřeknu, to moje strašné pohoršení nad tím, to už vám řekli v ostatní. Ale můj kanál prostě se zakládá na tom, že je to můj kanál. Co říká zákon, jo? Paragraf 205, já jsem se to našel. K šíření pornografie. Kdo pornografické dílo písemné, fotografické, filmové, počítačové, elektronické nebo jiné takové dílo nabízí Přenechává nebo zpřístupňuje dítěti, bude potrestán odnětím svobody až na dvě léta, zákazem činnosti nebo propadnutím věci nebo jiné majetkové hodnoty. To je zajímavý. Jo? Ten zákon je totiž v tomhle trošku zajímavý. Vy totiž dítěti, což je podle zákona osoba, pod 18 let nesmíte ukazovat žádné pornografické dílo. Jelikož jsem se zajímal o to, co je vlastně pornografické dílo a to v zákoně není, tak a pak jsem se dočetl na lupě, cituji, klíčovým pojmem tohoto trestného činu je pojem pornografické dílo, který není žádným naším zákonem ani jiným právním předpisem definován. Teorie i praxe se ovšem shodují, že za pornografické dílo se bude považovat takové dílo, jehož jediným účelem je vyvolat, závorka zvyšovat, sexuální vzrušení. OK. Takže z toho pro mě plyne jako pár zajímavých úvah, do kterých se teď pustím. Vy můžete mít podle zákona sex s osobou, které je 15 let, i když je vám 30. To zákon dovoluje. No, to je zajímavé. A z toho plynou zajímavé situace, jo. Takže například, takže si dáme takový příklad, jo. Takže je mi třeba 30 a frajerce 15, jo jsme u mě doma. Ona klečí na kolenou, je nahá a já taky. Vše samozřejmě s oboustranným souhlasem. Takže já mám přitom erekci a prostě s tou věcí ji můžu klidně vypleskat obličej. Kouká na něj prostě z pěti centimetrů a to je podle zákona v pohodě. OK. Ale v okamžiku, kdy v této situaci já vytáhnu mobil, vyfotím si ho, snímek ji ukážu, tak v tu chvíli už došlo k porušení zákona a dveře mi vyrazí zásahovka, to je zajímavý, co? <laughs> jako ty, vole, posujte sami, jestli je to zajímavý nebo není. Mně to přijde zajímavý. Uh, Jakože spácní můžu, ale tohle nemůžu. Nebo ještě ten zákon jako by říká, že pornografické dílo písemné. OK, a je takže jak si vlastně s tou patnáctiletou podle zákona legálně ten sex dohodnu? To musím jenom z očí do očí, jo? Takže na nějakým, když, už, když ji budu psát třeba na Skypeu a napíšu jí něco jako fakt hodně sexuálního, abych ji navnadil, tak už se to může jako považovat za tu pornografii, ale já si přitom jenom snažím dohodnout legální sex s tou patnáctkou a to asi nemůžu. Takže jak si vlastně můžu já přes internet dohodnout legálně sex s 15 letou holkou? To, to, je taky jako zajímavý. Jako, že ten zákon je ty vole, v tomhle zajímavý. Já vím, že se to netýká syna, ne, ale týká se to toho tématu. Vole. Přijde mi to zajímavý. Dobrý, tak to je jedna rovina, co mi přišla zajímavá. Ta druhá rovina, jo? A teď ta poslední rovina, třetí. Já bych chtěl, ty vole, do píči říct, aby se v tomhle tom oddělovalo to, co je podstatný, od toho, co je úplně nepodstatný. Jakože podstatný je, jestli se prokáže nebo vůbec prostě ta skutečnost, že, jako, že má nějaký sexuální aktivity s holkama, kterým je méně než 15 let, to je problém. Ale jako jestli nějaký holce, a teď budeme brát třeba, že jí bylo 18, tak jí místo ahoj z ničeho nic pošle svoji erekci prostě. Tak ty vole, a co jako, hej, jestli to nějaká jakoby neunese psychicky, tak já bych byl rád, aby se z tohohle nedělalo takový kurevský drama, protože zas ty vole, budeme, jestli tohle někdo bude považovat za jako společenský problém, tak vole se zase budou všemu a zejména demokracii přistřihávat z křídílka. A zase budeme všichni jako společnost víc a víc vyměkli. Prostě holky, zvykněte si, že internet je nevěkle bordel. Prostě tady mám někdy, jestli se nějaká holka, a zase dodávám 18+, plus, pohorší z otázky, vole, e, bo, ahoj, prostě mě mohla bys mi vylízat koule, nebo mohla bys mi prostě mě, mě vylízat prdel, já bych se u toho udělal. Tak znova nepatří na internet, ty vole, je to její problém do píči. No, to je, jako fakt, tady jsem morálně tak, to je mi to úplně jedno, ty vole. A další věc, vole, to, celý internet řeší, jakože, on psal těm holkám, že pochčí je, posere, nebo že oni jeho, a že si budou lízat zadek a takovýhle, no a co ty vole, já vám tady řek, co se mně líbí, jako, ty vole, člověk vám řekl úplně v klidu, ale jsme na YouTube, takže jako nějak se držíme, jako, ale takhle vám řeknu, no jo, já bych se ho chtěl zastat jenom v tomhle, v tom jediným ohledu toho, tý celý kauzy, a že, jakoby, ty vole, ty, to by mi bylo tak kurevsky jedno, kdyby tohle na mě někdo vytáhl, fakt úplně by mi to bylo jedno, já jsem člověk, co poslal svůj penis Babišovi na Facebook, takže jsem fakt jako v tomhle, jsem trošku jako jinde. Ty, já bych se zeptal těch lidí, jako jestli mají tak nudný sex, že jim přijde zvláštní řešit, jako, že po sobě lidi chtějou jako hovinka už jsou na mě třeba osobně jako silný kafe. A já mám určitě zase jiný jako preference, co byste asi čuměli. Takže, <laughs> to je strašný video. Já jsem si toho vědom, ale stejně to vypustím. Páč, jsem takový. Um, takže, nez, obtěžovat to je fakt fuj, to je špatně. Tím se, tím se, podkopal docela, s... já myslím, že, že, je vyřízený Ladislav Sinaj. Jak ale zase to je otázka, jako Ondra Vlček taky není vyřízený v tuhle chvíli, jako na Ondru prasklo, že měl 13 letou přítelkyni, myslím, no a teď si vesele točí klauny a má to čísla, má to lajky a nějak nikdo to moc neřeší, we. Dominik Ferry, nepřirovnávejte syna k Dominiku Ferimu, protože to je za mě úplně jiná kauza. Tam jakoby na, na ten sexuální nátlak byl vedený přímo, jako z očí do očí. To nebylo něco, že někomu napíšeš a ona může z, vole, kliknout na křížek v, v pravém horním rohu a tím to pro ní skončí celý, jako. Tady Dominik Ferry je něco úplně jiného, to k tomu vůbec jakoby nepřirovnávejte. No a dobrý, a že má někdo nějaký úchylky, že je perverzní, ty vole. Tak pakli, že bude perverzní, vole, s obou souhlasem, což uznávám, že je tady je strašně sporný to. Za prvý, jestli tam byl ten souhlas, ale zase jakoby, ty vole, někdyby by faninka nějaká moje mít tak nějakou, by mi jen tak napsala jako něco, čauky, tak co, co dneska děláš, ve? tak se jí klidně může stát, že to, že to prostě toho ptáka dostane, jako místo ahoj, nebo prostě nějakou podobnou hlášku, jako ty ukaž kozu, nebo něco takového, prostě jsem toho schopný a spousta lidí je to schopná a nepřijde mi to vůbec, jako nějaký, jako že bych si, jako, že by mě to děsilo ze spaní a určitě mi to nepřijde taková vlastnost, že bych si šel o tom promluvit s psycholožkou třeba, jo. No, takže takhle. Vydejte dislike, pakli, že jste pohoršený, ještě bych poprosil nějaký pohoršený komentář pro moje pobavení. E, dejte odběr, jestli chcete další takovýhle to, to úplně bizáry, e, zvoneček. Ono je totiž to, ono je půl třetí ráno, jo, a já to chci natočit a jít hajinky, takže vám přeju sladký snej, čau.